Na seznam umělců, kteří se představili v jízdárně ve Světcích, přibylo další jméno, respektive jména. O třetí adventní neděli tady vystoupila populární zpěvačka Lucie Vondráčková. Na kytaru ji doprovodil Petr Kocman, na klávesi pak Filip Šašek. Mezi písničkami Lucie publiku prozradila, že v Tachově je úplně poprvé. Premiérově tak viděla i náš největší skvost, kterým je právě jízdárna. Nemohli jsme se nezeptat, co této ojedinělé stavbě říká. Celý jsme to prošli a je to neskutečný. Neskutečný. My jsme vždycky Pražáci takový jako hrdí na ty naše památky a vůbec nemáme přehled o tom, co kde je jinde. Jsme takový jako jemně sebestřední a tohle je jako veliká nádhera. Nedělní koncert přilákal do Národní kulturní památky stovky posluchačů všech věkových kategorií. V podání zpěvačky, která je ale zároveň i herečkou a dabérkou, zazněly skladby Rychlé i pomalé. Zmiňme například hity Vítr, Kdo tě má rád nebo Láska na 100 let. Do Tachova sebou zpěvačka přivezla i své nejnovější album s názvem Letokruhy, které vypustila do světa letos v listopadu. Po koncertě si ho mohli lidé zakoupit třeba jako vánoční dárek. Je tam 14 krásných písniček a pracovali jsme na něm dlouho, takže je hodně vytuněný, jako mu se líbily Láskověty před 2 lety, co vyšly, tak je to vlastně podobný tým a byla to taková jako hezká slovenská jízda. Vzhledem k tomu, že Lucie u nás vystoupila přesně týden před Štědrým dnem, zajímalo nás, jak se coby maminka dvou synů na nejkrásnější svátky v roce připravuje. Já musím přiznat, že ještě mám před sebou docela dost práce, takže já jenom se modlím, abych všechno stihla, aby kluci měli hezký Vánoce se mnou. No. Cukroví už prý společně napekli, sváteční dny budou prý klasika tak jako ve většině rodin. Já jsem jedinkrát zažila Vánoce někde, kde nebyl sníh a byly tam palmy. Musím říct, že to byly ty nejhorší, my jsme tak jako protchnutí těma vánočníma zvykama, takže pro mě to jinak nejde. No. Lucie Vondráčková ale v neděli nenavštívila jen jízdárnu. Už v průběhu koncertu avizovala, že by se velmi ráda podívala také do zdejšího útulku U Šmudliny, což také udělala. Tachovákům zároveň poslala naším prostřednictvím následující vzkaz. No takhle, jestli mají všichni Tachováci takovou, jak se tomu říká, to správné slovo, takovou kuráž, jakou jste měli, když jste se postavili čelem k rekonstrukci téhle jízdárny, tak gratuluju a nejradši bych tady bydlela. Thank you.